Minecraft. Nesmím se dotknout zelené barvy, ale musím získat emerald. Tak, pojmenujeme si svět zelená je špatná, protože si ji nesmíme dotknout. A proto je špatná. Tak, nice, pan jsem se, kámo, ve sněžném biomu, kámo, tady by mohlo být jako fakt málo zelené barvy. To je hlavně bílá a modrá. Tak, vytěžím si nějaký dřevo, ať máme jako nějaký to dříví, aby jsme mohli třeba si vykraftit lodičku a mohli jsme přeplout ty zelené barvy. Nice. Kámo, už tu blodím tak 30 minut a pořád jsem mi se našel, fakt hrozný. A, kámo? Hřby vesnice? Tak, konečně jsem tady, ale musím dát fakt velký pozor, že to je hodně zelený trávy. Ale kámo, to je ta hnědá, na to bych mohl stoupnout. Jestli nezabil mě to, kámo, nice, v pohodě. Tak, uhni, kámo, uhni. Dobrý. Tak, Česko. A emerald, nice. Ale kámo, počkat, on je zelený.